Tak krásný den, vítejte u nového videa. Dneska je sobota a je úplně speciální den, protože jedeme vybírat vánoční stromeček. Je asi 9:45 ráno a my vyrážíme na nějaký místo, kde jsme ještě teda nebyli, protože my jsme chtěli na to stejné místo, kde jsme kupovali stromeček loni. Ale tam bohužel letos nejsou, nevím proč. A každopádně jsme tam měli stromek strašně čerstvej, vydržel nám snad 2 měsíce doma a byl pořád krásný, takže jsme chtěli tam, ale nemáme na výběr, takže zkoušíme opět nové místo a vidíme, jak to tam bude vypadat. Dneska mají teda první den jakoby otevření, oni tam jsou přes sobota, neděle 3.–4. teď a jsou tam prý ještě nějaký další trhy, nějaký aktivity, nevím, uvidíme. Tak jsem celkem zvědavá a těším se a doufám, že se nám podaří vybrat ten správný, protože zatím jsme vždycky měli fakt jako nádherný stromek, úplně jako malovaný. A nerada bych tuto tradici porušila. Tak doufám, že to tam bude fajn, že tam nebude moc lidí, že vám tam budu moc něco natočit a že nějaký stromeček vyberem. Těšíš se? Jasně. Až to zase budeš nosit na zádech, stromek až domů. Doufám, že ho narveme do auta. No, protože loni jsme měli co dělat, že jo? Aby jsme ho nacpali do auta. No, takže jsem celkem zvědavá. Ale těším se i na tu kůň. Určitě to tam bude krásně vonět, protože má vánoční stromečky a ta kůra a tak, tak to vždycky strašně hezky voní. Jsem taky zvědavá, jak ho tam dáme. A ten bordel tam. Krása. Tohle byl takhle špičkou dopředu, no. Ještě? Jo, tak. Juhu. Tak myslím, že jde poznat, že lov byl úspěšný. Tamhle někde je Martin, který bude muset teď opatrně řídit. Vybrali jsme stromek. Vybrali jsme ho teda docela rychle. Myslím si, že loni jsme ho vybírali docela dlouho. A musím říct, že tady měli menší výběr, hlavně teda těch velkých. Já mám radši jakoby vyšší stromky, co jsou jakoby hustý až nahoru. A ty jsou většinou ty nejdražší. A no, tak jsme vybrali. Byl trošku, když jak je tam měli položený, tak měli trošku ty větve jakoby nahoru, takže si ještě sednou, takže vlastně nevím ani jak vypadá, až si ty větve sednou, ale mám radost a hezky to tady voní v autě. Jsme si to dali do auta a pak jsme se ještě vrátili na ty trhy, kde jsme koupili nějaký dobroty si a strašně krásně to voní, oh bože. Cítíš to? Jo. Jo. Ale mám radost, krásný voňavý stromeček, ještě nevím, kdy ho nazdobíme. Uvidíme. Ale Martin říkal, že tam psali na Facebooku, že by všechny ty stromečky měly být tady z Anglie. Což je fajn a mohlo by to znamenat, že by měly být i čerstvý, protože loni jsme měli fakt čerstvý a bylo to znát. A doufám, že tenhle bude taky. My ho teda seříznem. 5-10 centiáků doporučujou, nebo dívala jsem se na internet, co se má udělat už jako by loni, aby ten stromek opravdu vydržel čerstvý. Takže se má seříznout 5-10 cm. Nechat se jakoby co nejdýl venku prostě mimo teplo, prostě na chladu. Dá se do kýble s vodou, aby on nacucá 2-3 litry. On i potom vlastně, co se dá do toho držáku. Jo, do toho držáku. Tak on nasaje docela dost vody, takže určitě mít držák s vodou, kam budete dolejvat studenou vodu. On to prostě postupně bude jakoby nasávat a tím
se udrží prostě díl čerstvej, hezký a vonavý. No a myslím, že to jsou jediný typy, který lze doporučit. A teda samozřejmě kupovat čerstvý strom, ale chápu, jakože ne každý vždycky může. A mám dojem, že do Čech se přiváží od někať z Norska nebo odkuď. A to si myslím, že jako, nebo nevím, neumím si představit, jak by to jako dovezli, aby to zůstalo čerstvý. To prostě, že ho zabere nějaký čas. Nevím. Každopádně, to jsou naše tipy. Loni nám zůstal stromeček čerstvý až do konce ledna. Já jsem pak vlastně letěla domů a odstrojovali jsme ho, až když jsem přiletěla na konci ledna. Takže studená voda, seříznout a kupovat čerstvý stromek a vydrží vám fakt dlouho. A samozřejmě ještě záleží na typu stromku. My máme Nordman Fir, což je kavkazská jedle u nás v Česku. A z mojí zkušenosti opravdu vydrží tady ty nejdýl a neopadávají. Takže tu kupujeme pořád, protože prostě vydrží a navíc i vypadají hezky, takže. Takže tak, rozjedeš se tady v tom. Já tady mám ještě, jak tomu říkal pán, je to jako apple juice se skořicí a je to dobrý, je to prostě jak Vánoce, no. Já musím říct, co jsem nečekala, počkej, já se musím asi ještě připoutat. Jo, taky jsem chtěla říct, že jsem vůbec nečekala, že by tam měli morčecí věci, ale měli tam věci jakoby s morčátkama malovanýma, což se moc nestává, protože jako většinou tam mají psy a kočky a tak, ale morčátka jsou jako málo kde. Takže mi Martin koupil teda, no. Možná mi Santa koupil, Santa Ježíšek mi koupil ponožky s morčátkama, koupila jsem si přání, koupila jsem mamce kalendář se sloníkama, tady jsem jí právě chtěla koupit a Ježíš, já tam dobrý. Uvidím. Tak je vlhko a je zima, takže se mi z toho skoro narovnaly vlasy. A je 11:30, za chvilku bude 11:30. A rozhodli jsme se ještě vyrazit do Readingu, udělat ještě pár vánočních nákupů, ještě nějaký věci chceme koupit, po něčem se podívat. A jedeme do Readingu hlavně, protože tam mají náš oblíbený podnik FO a máme strašnou chuť, že asi 2 měsíce pořád básníme o FO, takže bychom si rádi dali FO. Doufám, že tam nemají zavřeno. Protože se sadím, že tam přijde, máme tam nějaký pro nemoc neočekávaně zavřeno nebo něco. No, snad ne. Jo, teď jsme akorát se stavili ještě doma. Martin se říznul ten stromek, dal ho do vody. A dala jsem ještě holkám nějaký jídlo, dali jsme domů věci, co jsme koupili. A teď vyrážíme asi za necelou hodinku tam budem. Takže jedem. A navíc ještě mimochodem Reading je na Vánoce hrozně hezky vyzdobený. A tak doufám, že se mi tam podaří něco natočit, mají tam moc hezký světýlka a tak. Krásný den, dneska už máme neděli. No a dneska už jsem byla ráno běhat, dali jsme si snídani
Mazlili jsme se s pupíčkama. Mám dneska svátek, protože je 4. prosince, takže mi Martin dal úplně krásný dárek, jsem z toho nadšená. No a dneska je v plánu dodělat nějaké věci, které jsem chtěla udělat už další dobu, ale nebyl na ní čas, takže dneska Martina jsem zaúkolovala, aby mi napekl skořicový knutý šneky, na který mám strašnou chuť. A přijde mi, že takhle na podzim a na zimu na ně mám chuť úplně největší. Martin už je minule dělal, ale byly strašně dobrý, strašně. Ty knutý jsou mnohem lepší, než když jsme je předtím dělali z normálního těsta, takže doporučuji, takže to je Martinův úkol. Můj úkol je, chtěla bych udělat nějaký těsto na cukroví, aby jsme, kdyby ještě dneska zbyl čas, tak bychom napekli asi pravděpodobně pracny. Když ne, tak to uděláme až zítra. Ale zapomněli jsme si vyndat máslo z lednice, takže vyndali jsme ho až teď, takže musíme chvíli počkat, než trošku změkne. No a dalším úkolem je, chtěla bych udělat adventní věnec, nebo vánoční věnec, prostě věnec nějaký hezký, abych si ho dala tady na stůl. No a pak bych chtěla ještě nastříkat ty vánoční ozdoby. Uvidíme, jak to bude vypadat, nechat je uschnout a když zaschnou, bude to vypadat dobře, tak asi rovnou i nazdobit ten stromeček, co máme nahoře. No a když by mi ještě zbyl čas, tak bych chtěla ještě stříhat videa, takže uvidíme, jak to dneska vyjde. Každopádně, jdeme se na to vrhnout, je skoro 2 hodiny a čas letí a ty se tam válíš. No, čekáme, tak pojď. No jinak v týdnu jsem ještě změnila trošku dekorace tady na stole a pak tam ještě na jedné skřínce. Dělala jsem objednávku z H&M-ka a na Black Friday a objevila jsem tam tyhle ty nádherný zlatý svícny, které jsou úplně úžasný. My jsme s Martinem scháněli podobné svícny už v loňských letech a žádný prostě hezký a zároveň dostupný cenově jsme nenašli, ale tyhle jsou fakt nádherný. Jeden vycházel, myslím, zhruba na 6,5 nebo 7 liber. Byla tam teda ještě malá sleva, ale vzala jsem takhle 2, každý jiný, jeden další, jeden větší. A vzala jsem k ním z H&M-ka i takhle ty svíčky a přijde mi, že to vypadá hrozně hezky. Strašně se mi líbí ta zlatá, líbí se mi ty detaily s těma kuličkama. Strašně se mi to líbí, chcem si to zapálit na štědrý večer, k večeři. A mají ještě jeden, který je, myslím, ještě delší o něco, než je tenhle ten. A ten má kuličku jak dole, tak i nahoře. A včera právě, jak jsme byli v tom Redinku, tak jsme tam na něj koukali, jestli si ho máme ještě vzít nebo ne. Nakonec jsem ho tam teda nechala, ale přemýšlím, co myslíš ty? Že by byl ještě hezký tady takhle třetí, viď? Mně by se líbil. Takže když budu mít šanci, tak ho možná ještě koupím. Uvidím. Každopádně jsou hrozně krásný. Na to, kolik stály, tak jsou docela i takový masivní. A hrozně se mi líbí. Jsou super. H&M Home. Pokud se vám líbí, běžte tam. No a tady mám tu krabici s ozdobama, co mi paní dala. No tady jsou právě takovýhle stříbrný. Já prostě nevím, nemám ráda stříbrnou na Vánoce, mám radši zlatou. Takže mám v plánu právě přestříkat a pak přemýšlím, že bych přestříkala i tyhle. Ono to takhle nevypadá na té kameře. Ale oni jsou takový, jakože jsou strašně vyšisovaný, jak kdyby to byla červená. Nebo jakoby taková mosazná. Ale už taková, jakoby, že to není pěkný. Jdu tam vidět i takový, jakože se to loupe, nebo že ta barva prostě jako mizí. Nevím, tak přemýšlím, že je nastříkám a budu mít prostě nahoře na stromečku červeno-zlatý. A plus uvidím ještě, co mám. Asi tam dám nějaký ozdoby, co jsem dávala loni na velký stromeček, protože si pamatuju, že mi nějaký zbyly. No a uvidíme, jak to bude vypadat. Přijde mi prostě škoda je vyhodit, protože jsou hezký, použitelný a vlastně nic jim není. Takže jsem sama zvědavá, co ten spray udělá. Tak jdem na to. Tak, dali jsme tam zatím jednu stříbrnou. A uvidíme teda... Já se bojím. Já to zkusím, pak to můžeš dělat ty. Jo, no. Já nevím. Dál? Jo, je to lepší, máš pravdu. Jo, dál, ale dělá to stejně to stejká, víš to? To není moc dobrý spray. Já nevím, jestli to bude vidět na té kameře, ale ono to dělá takový jako fleky. Vidíš, ono to jakoby stejká. Tak pozor, je to nestečenost.
Se mi moc nelíbí, operace neúspěšná. Tak my ještě zkusíme ten druhý spray, ale tady ten jsem si všimla, když se dá jenom takhle jemná vrstva. Ona nevím, jestli to na té kameře bude vidět, ale udělat jenom takový lehký jako poprašek, aby se to takhle třpitilo. Myslím, že by to mohlo být hezčí než, aspoň než to, co je. Máme ještě tenhle. Ten byl teda o dost dražší, ten stál asi 12 liber. Myslím si, že by mohl držet líp, já jsem se s ním stříkala už nějaký věci a myslím si, že byl trošku lepší. Ne, to dobrý. Je to dobrý, jo? Jo, tohle je lepší, veď. Že sprejky za libru bohužel nedosahují kvality jako za 12 liber, i když ho teda i víc, ale... Hele, ale tady ten je takový matně zlatý, jako... On tam je třpitivý. To, a tam ten má jakoby třpitky, tak můžeme udělat nějaký takhle jakoby matně zlatý a nějaký s těma třpitkama, ne? To by šlo. Takhle to jde vidět, že to je... Jo, tady jde vidět, kde je ten přechod mezi tím, kde to je nastříkaný a kde ne. No, tak tenhle vypadá mnohem líp. Tak jsme se rozhodli nakonec, že to Martin vezme ven, protože já tady mám ještě docela dost těch ozdob, jsou tady. A tady ten spray větší, ten lepší, ten zlatý, tak on strašně smrdí. Nechtěla jsem to prostě stříkat, když tu máme marčíky. Takže tenhle ten je teda lepší, uděláme to tímhle. Tak musím říct na to, že půl třetí, je tady strašná tma, úplně zatažené venku. Ale musím říct, že i když asi ty videa nebudou úplně kvalitní, protože je tady prostě tma, takže to přidá na té atmosféře. Úplně si můžu představit, že by venku začal padat sníh. Tak to by byla úplně pohádka, ale to se tady nestane, takže bohužel. Ale je to takový útulný, příjemný, úplně ideální den na tvoření, pečení a tak. A já si tady teď k tomu chci pustit nějaký koledy a jdu udělat to těsto na pracny a pak se vrhnu na ten věnec. Máš to zabalit, ne? Užírat, ne. Já chci na to vypracný, ne syrový těsto. Mně chutná je to těsto. Budeš rád balit. Kdo má taky rád to syrový těsto? To je dobrý. Tak já bych řekla, že mám hotovo. Obávala jsem se, že mi nevystačí větve, ale mám jich tu ještě hromadu a ještě tady nějaký. Nějaký jsem teda odstříhala, ale musím říct, že na to, že to je můj první věnec. Takže to není úplně zlý, ne? No, takže mám radost, hezky to tu voní. A právě protože mi zbyly ty větve, tak přemýšlím, že bych udělala ještě jeden. Akorát, že já už nemám takovej ten slaměný základ, ale jenom tenhle. Kovovej. A já mám dojem, že na ten kovovej se musí dát taková nejdřív jakoby mech a až pak na to se to dává. Já se zkusím schválně podívat na internet, že bych to zkusila ještě nějak udělat jeden dovnitř, jeden na dveře, protože je škoda ty větvičky vyhodit. A navíc mě to docela bavilo, musím říct, že jsem fakt nečekala, že se to takhle povede hezky. Jako dovnitř jsem vždycky vkládala tady ty větvičky, kterých jsem měla mít. Samozřejmě ještě nějak ozdobím, mám ráda přírodně zdobený, takže tu mám šišky, sušený pomeranče a skořici a velkou červenou mašli bych na ně chtěla dát. No a možná ještě uvidím, jestli se tam budou hodit tady ty červené kuličky. Zatím jsem spokojená.
doufám, že jste si to s náma užili, že vás to bavilo. Asi jste si mohli všimnout, že mám radši takový jako přírodnější věci a hlavně červenou, zlatou a zelenou. To jsou prostě moje klasické vánoční barvy a pochybuji, že u mě někdy uvidíte nějaký jiný. Jediný, co nám ještě zbývá, je nazdobit živej stromeček, ale ten budeme zdobit asi až někdy, možná příští týden, uvidíme. Bych chtěla, aby byl na Vánoce co nejvíc čerstvej, takže uvidíme, jak se nám bude chýt. No a doufám, že jste se aspoň trošku inspirovali, že vás to s náma bavilo. A budu ráda, když mě budete sledovat tady na YouTube, na mém blogu nebo na Instagramu. Budu ráda za každý like a za každý odběr, abych věděla, že vás to baví. A budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího vánočního videa.